Teď. Takže čau! Čau! Nazdár! Jsme tu zpátky s... mnou, neboli Bartekem, 9797. Pak jsme tu ještě s... já to neumím vyslovit, takže... Sašo? A s Homerem. Jo. Jo. A pak ještě jsi tady kusem, že jo? Dobrý. Takže můžeme se vrhnout na... náš server a... Nebo, co kdybychom udělali nějakou, já nevím, třeba, nějakou mapu pro... Nebo budeme prostě muset skákat třeba. Jako parkour mapu? Třeba. No, to bychom možná mohli, ale až možná dotočíme ten let's play, nebo budeme dělat dvě videa najednou. No nevadí, tak už se přihlásíte, nebo co? Budete chtěli? Jo. Homer? Když tak se to píše Homer. Hej, že jo. Radí, tak... A taky tam chybí. Tak hovno, ty jo. Ježišmarja. Víš, kolik let's playerů je vůbec prostý? Okolo... No, jako takhle, anebo tamto. A koukám, že tady není ani... stromeček, tak dělej Sašo, přihlás a už. Jo, kdyby jsi, Nebo ty taniku. Hele, stromy! Sašo, sakra, já se vás pletu. Hele, Bartek si zase změnil skin. Už jsem zase dělal. Jo a jmenuji se jinak, než se jmenuji jako jinak. Chápete? Ne. Jako, že se jmenuje se normálně jeho úplně normální jméno Titanicus 2 a tady se bude jmenovat, myslím, že nějak Hack Rainbow. Jo, ano, vidíte už je ten Hack Rainbow. Tak hodně, to si děláš prdel, dokonce i když se tady v poušti, tak ti to spadne ve vodě, to si děláš legraci, ne? Hele, to byste museli pochopit, prostě. Vždycky, když já se na jeho mapě, tak vždycky mě to spadne ve vodě. Já nechápu, co je jeho problém. O, vy jste taky ve vodě, to je super. Tohle to je snad mapa vody, nebo co? Nevím, ale já jdu rozhodně pokázat nějaký ty. No, víte co, stromečky. Jenom vezmu listy. Takže jenom upozornění, kdybyste slyšeli bagra nebo co já vím, třeba komprezor, tak se nedivte. Prosím. Ach jo. Pobíliany. Tak, ho tak. Koukám, že to jsou všichni na suchu, jediný, já jsem na vodě. Že ano. Je, já tady mám kloj. Tam toho, co mám v levou v rohu, to si nevšimujte, to nepatří do videa. Tak... Nebo do záběru. Třeba nemůžeš rozbít ten rohu? Ne. Prosím tě, Homre. Ano. To, kolik že máš hlíny nebo dřeva nebo prostě něčeho? Ničeho nemám nic. Aha, tak začni skladovat surky, protože asi budeme potřebovat na dům, ne? Ale teďko on položím otázku ty Terikosovi, protože ten vždycky umí vybrat pravý dům. Na pravém místě. Takže kde budeme bydlet? Ve skále, v zemi? No, když pochybuju, že to je nějaká skála. No to se ještě uvidí podle tere, no a podle toho, jak tam bude velký to místo prostě. Uvidíme se pak. Sakra. Hele, nazbírat aspoň tak 20 nespracovaného dřeva. Já už mám 8 prác. 20 nespracovaného dřeva? Jo. Alespoň. Jo. Jo, no tak to je hezký, já mám to pro 14. Aaaa, holu, si sníval! A my máme, myslím, že zaplý monstra, takže to bude celkem...
Maso. Bude to failovaná... Maso. No prostě, failovaný maso. Až to je vás budou ty zabíci. Já už mám 23. Každý musí tam zbírat aspoň 20. A už tam zbírat aspoň... 15. 16. A nebo 15. Už 27. Ní kopeš nějak rychle, ne? Co? Kopeš nějak rychle. Já vím, no. Já už nemáš náhodou ty ten, nepoužíváš ty demo? Ne! No jen aby, už mám 21. Takže, myslím, že už mám, můžeme jít na pevní. Ještě dorazím tu stranu. A zase udělám totiž sekerku, víš? Aha. Takže máš i ten, jo, craftable. Craftable. A já mám i jabko. No vidíš, to jsi dobrý. No, já mám taky jabko. No, já ještě nemám nic. Mám zase 4 kaktusy, 10 sugarů, 64 a 24 kleje. Mě se rozbila sekerka, jo. Mě se máš vůbec, kamaráde. Kdo jsi? Kdo? Ty? Já segám. Si hraju na sekačku. No tak, že já už jsem si vybral, já už vím, kdo bude bydlet. Stačí jedno semínko, už mám jedno semínko, to jsem bohatka. Jo, už mám 5 semínek. Jo, už mám. Takže už jsem našel místo, kde bude mít dům. No hura. Jo, jde creepers! Á, debilí to! Creeple, pomoc! Creeple, je, creeple, tak to je. Proč jsi Enderman? Kde jste? Tady dělej, tady je nahoře, ty blbe. Koukám na tebe. Jo, kde? Já odkud? Taky. Odkud? Kde jste, pomoc! DJ v pasti! Ne, ještě skeleton! Skelík, au! Hlavně dostat, tady už máme to, tady au, další dva zombíci. Pomoc, kde jste? Tady, nahoře, ty bude. Au, to bude volet, au, jau. Mám jenom jeden. To tady nahoru, ty blbečku, zpátky, ty blbe. Vrať se, nahoru, tady nahoru. Já bych rád. A ty pomoc. Stop, nic nehrozí, teďko. Tady nahoře, pojď nahoru. Kde jsi? Když jenom přehodím tady lete? Já vyskakám tady potom. A pojď za mnou, já už jsem tam udělal plochu, nebo nevyjdu. Jo, dobrý. Jsi se mnou náhodně nespal. Ne, no prčice, zabík, pryč. Ještě tam máš creeperose. Jo, to jsem si taky všiml. Tady ho. Prasátko! Ty to umí lítat. Hej, posílám čuníku! Čuníku! Pomoc, rychle, je tady zabík! Pomej zabík! Je zabík! No, já mám 1,5 srdíčka, já ti vážně nepomůžu. Au. A taky za chvíli gebnu. No, ani no. Je, umřete. Už můžeš si tu ty komenty nechat na příště. Kdeže jsi, homre? Na vodě, na nějakým listu. No. Teď? Homer debilitos. Pomoc, rychle pomoc! Pomoc, rychle debile, pomoc! Co je? Tady hleti blbé. Tady, pomoc vej. Ahoj. Musíš ho nejdřív trefit. Ty, pak já, pak zase ty. Já jdu stavět. Ježíš, dělej tref ho, tak ho nikdy nezabijem. Ej. Ještě vyhodil to dřevo, teď tě zabije, ježišmarja, trif ho. Nebo jsi tak levej. Možná jsem trefil tebe, sorry. Au, trefil. Tak zabijí, no huda. Jupi, už jsem skoro první level. Jo. Hele. Žirádlo a XP. Já už jsem první level. A mám žrádlo, jdu se nažere. A spring mám. Ještě potřebuju jeden, abych si mohl vyrobit prut. A sakra, já jsem zčuzený.
Vidíte? Já jsem zčůzený. Jaj. Toto jemíčko byste hlad. To jemíčko byste neměli vidět. Mám třeba pavoučka. Víš, kde seš, homre? Schovaný. No hezký. Tak už přijď! A jdu zabít krávu. Mám hlad. Krávo! Pojď zabít krávo! Ne, nechci mít číp skeletona v hlavě! Pamat. Au! Jejda, ono mě to zabije! Já! On jde do bočku. Mám 13 semínek, au! Já mám 14 semínek. Byl tam skeleton. Mě taky zabije, au. Dane, můžeš se prosím vrátit na naše to? Jo. Nevím, kde to bylo. Dane, teda Sašo, víš, kudy to bylo? Je, myslím si, že jo, pojďte se mnou. Teda, pojď se mnou. No, vlastně jsou tu i ty. Pojď se mnou, já vím, kde to je. Já vás vidím a vy mě taky musíte vidět. Tady. Pojď, blbé. Už tě vidíme, ale je. Musíš jít k nám do domu. Ne, ještě jdu. Tam nejdu. Takže myslím, že toto nazveme au. Bacháme za tebou další. Čau. No, bezvá, mám jedno srdíčko, to se mi povedlo. Jo, to by se vždycky všechno povedeš, jo, ty tvoje povedence. Pojď rychle nahoru. Jo, tamhle to je. Job, sakra! Parkour mapa. Přesně tak. A už vidím náš dům, pojď rychle, než nám to tam všechno zmizí. Ahoj, pane křípře, já tě nechci! Tak je zdarma, Bero, jsou hodný. Ahoj, pryč. Dobrý, vybouchnul. Já jsem se dobrý, vybouchnul. A ty vlastně vrdíčko by to neobralo. Já ještě nemám ani, no půlku hladu mám pryč. Proč to musí vždycky všechno sebrat? Tak já, aby jsme to měli v bezpečí, já udělám bedu, počkej. Tak teď mi to asi naval. Ale máš takové. Co ty bys udělal každý bednu? Ale a každý by to bylo svý. No jasný, no tak ale než mi tu ten hacker gay, aaaa! Než mi musí tu ten hacker gay dát to. Já ještě nevím, gay, jo, jde někam. Tak mi naval ty věci, můžu mu táhni, táhni, au, on mi to nechce. Cipně, co? To bytě, ty blbé. Joha, hezky. Ale nevím si všechno, to dřevo je moje. Ne, to dřevo je právě že moje. To dřevo je všechno moje. Ne, teda to nespracovaný, tohle to je tvoje. To moje dřevo. No, tam to je. Až to tu děláš, křítně. Jau. Zamni. A to umím držet, já to umím držet, táhni. Už vylízá slunce, za chvilku schoří, jaj, co rád. Prásk, jsem já živu. Já jsem taky, že přikladím. Ty se můli střílet, křikneš, au. Ty jsi vyňa. Hele, já mám sapling. Jablíčko to není moje. A žádný neměl totiž. No ty vole, ty jsi chytrej. Je tam ještě ten skelík? Je tam ještě ten skelík nebo ne? Nevím vole. Už mi poradil vole, nevím. Tak já si to rovnou, a není. Ale creeperové ještě se budou spavnovat. Ty se spavnou celý den. Nebudou, ty budou jenom do půl. Ale ne, spavnou se celý den. Do půl dne, vždycky. To je nějaký bug se světlem. A teď jde torč? A teď jde torč? Na co, teď je tu světla málo?
Tak zatím tak ujde se pak. Ne, cože? Co ne? Já jdu zkusit můj strom. To jsem si sám vyrobil. Můj stromeček. Ježiš, homre, kam si zase zdrhnul? Homere! Hello! Co tu? Co je? Někam jdeš? Co ta? Jo, takže tímto asi ukončím náš první díl. Těšíme se na vás příště. A myslím, že... Čau. Jo, správně. Takže zdar, humre taky. Se rozlučíme s našimi přátelema. Jo, a teda loučíme se s vámi. Hackerboy neboli Titanicus, Homer neboli Bart a já, Bartek neboli MS Pavel 200. Takže těšilo nás. Zdar.